Ty kokos, co dělají? Co dělají borci? To nemůžou odtrhnout, čum na to, kámo. Tentokrát tady máme mediální trénink. Jsem zvědavý, jaký brikule se nám tam dneska objeví. Nicméně, ještě pořád máš šanci koupit si pay-per-view na dnešní Clash of the Stars. Samozřejmě nezapomeň, že budu živě na kick.com/fitman, kde budu reagovat na free fighty a taky potom budu reagovat na zápasy všech zápasníků. Budu tady sedět s tebou a můžeme společně koukat. Posledně tady bylo 4000 lidí, tak přijď taky. Použij moji slevu MGFitman 5 u Jim Beamu, nakup tam nějaký pořádný bomby, ať ti rostou petardy, brosky. Ty vole, zvuk do jednoho sluchátka, GG. Na programu mediální trénink a mediální vážení. Teďka byste měli vidět exkluzivní záběry na Ostravar Arenu. To bude nádhera, ty kokos. Ještě úplně můžete ukořistit pro sebe a nastartuje dnešní trénink. Tak jo. A tím je Lukáš Hu Procházka. Zraj, co předvede, kámo. Nic. Já jenom chci říct, já tady nemám ještě trenéry, protože když jeli do Ostravy, tak se prostě stala autonehoda před Brnem, takže prostě jet do Ostravy je úplně nesmysl. Samire, pojď nahoru, tak pojď tady kliky. Lesi je nějakej normálně nažavenej, brácho. A jedeme dál, jeho soupeřem bude Jan Rybka. Dobré bomby. Já bych chtěl jenom říct, že se Samir na Huha vysral, protože Huhu měl nejtrapnější kdo z koho a začal trénovat Samir mě s Patrikem Žralokem, jo. Patrik Corleone a Buky. Pěkný Corleone, ty vole. Honzi tam bude celou dobu, kluci se může prohodit, zápas nemá časový limit. No, soupeře a tím je Honzi Michálek. Ten to rozjede, kámo. Těším se na zítra jak pes. Jiří Juřička. Ten bude dávat dobrý bomby, tenhle týpek, kámo. A jeho soupeřem já nevím, je kámo. Samir. Klasika, no. Jsem ani zvědavej na Samira, kámo. Kdo největší alfa samec v místnosti a tím je Stanislav Lukeš. Ty vole. A jeho soupeřem bude zítra Novby. Tak ukaž Novby. Ty vole, dal kop málem úpad, bráško, no, tak nevím. Jan Bayer. Je blbý, jak to mají bez těch kopů, no. S těma kopama by to bylo zajímavější. Dan, hezký, dobrá práce. Ještě se stihnul učesat, Dan. Tomáš Podhorný. To je pěkný fight tohle, kámo. Tady vidíme, že to oběma soupeřům lítá a můžeme se těšit na skvělé výměny. To bude bomba, no. A to bude skvělou podívanou boxu v Malých Rukavicích. To bude krása. Dalším bojovníkem je chorvatská ikona Damir. Chorvat. Tak sláň, co Damir ukáže. Chorvat reprezent. Tak pojď. Prohraje Damir, kámo, prohraje. Vyhraje kůň. Prezident Slovenské republiky, největší kobra na Slovensku. Doktor Disrespect, ne? Jak se jmenuje? Pane prezidente, děkujeme. Pane prezidente, děkujeme. Tadeáš, Gangsta Boy, Veselý. Nebo je nic ukazovat, klasika. Čekali jste snad něco jiného, dámy a pánové? Já jenom, že tady nemám invalidní vozík, takže žádná show dneska nebude. Dobrý, tak to je škoda, všichni jsme to chtěli vidět. Dno. Jeho soupeřem bude youtuber Fajne. Pojď Fajne, ukaž něco. Pěkný je, kámo. Ty vole, dobrá, dobře, pěkný. OK. Ach jo, teda až je tak dostat zejtra něco předvedeš. A prvním bojovníkem, který otevře... A kde byl Snakes, vole? ...hlavní kartu bude Martin Kocián. Jo, už teďko. Na speedovanci dva teďko. Ty jo, pěkně, kámo. Ty jo, pěkný. Já si myslím, že Kocián vyhraje, ty vole, nechci nic říkat, no. Pomalu, Snakesy! Tvoje X-Snakes ukáže kombinace, jo? Snakes je fakt pomalej. Dalším bojovníkem, kterého si zvu na scénu, je taxikář. Jednomu z mých trenérů nebylo tričko, tak já si tady zastínuju a udělám taky za trest kliky, okej? Okay? Zastínu a dej kliky, jasně. Aha. Jak nebylo tričko? Vidíme, že taxikář je ve formě a můžeme se těšit. Týpek udělá 6 kliků a seš ve formě.
se líbí ten Carlose Bendy styl, jaký on jede. Zbyl bym nějak pes, ale víš jak. Sandro se zítra utká s Vaškem Babou jako Mikuláškem podle speciálních smíšených pravidel. První kolo box, druhé kolo K1, třetí kolo MMA. Zítra bude dlouhej stream chat až do půlnoci skoro. Pane Vodíku, tamtou stranou dolů a jeho soupeřem, jak jsem právě zmínil, bude zítra Vašek Baba Jaga Mikulášek. Nově ohlášený bojovník za zraněného Čonyho Žralok. A tím je Patrik Žralok. As. Já se tady trošičku jeka protahnu, aby jsem na zítra se nějak nevysílil, nevyčerpal. Jsem si psal, že Žralokem má docela nevýhodu Žralok, že má nově udělanou kérku. Takže ty vole, nevím no, doufám, že mu dobře dopadne ta kérka. Jediná kérka, kterou má, a ještě si ji může zkazit na zápase. Kokos. Ty vole, ještě se zraní brácho, týpek na mé malém ulí. Patrik ten zápas vzal opravdu na poslední chvíli, už zítra ho čeká souboj s Markem Baláškem. Patrik je ale pořád ve skvělé formě. Ty krásu, jaký jde bomby, brácho. Proto se nebál ten hell. Takhle na poslední chvíli. Patriku děkujeme a jeho soupeřem. Dobré. Marek Datel Valášek. Jsem zvědavej na fight, ty vole. Datel versus Žralok. Posuneme se k jedinému ženskému zápasu, který nás čeká na zítřejší kartě Clash of the Stars 8 a první bojovnici. Tohle se mi mega líbí, že tohle jak mají udělaný. Legit, to je skvělý. Kajela, top. Miss Problem, Dostálová. Top, kámo, hodně dobrý, jo. Kámo, týpek má 4 metry do výšky, ne, vole. Zítra zámkovka podle pravidel underground, to znamená, bojuje se hlavně postojí, dovolené jsou však takedowny a kontrola na zemi, která získává body a dovolené je taky škrtit a páčit postojí, případně dotahovat tyto techniky na zemi, pokud byly na tohle postojí. Na scénu si zvu její soupeřku, ostravskou střelu, Hanku, kruto Hanku, Jelnárovou. Těším se na ten fight, ty kokos. Byl pěkný bomby, kámo. Jedná se o odložený zápas, který nevyšel, bohužel kvůli zranění Hanky na 6. gala večeru. Teď to vypadá, že už jsou opravdu průček o toho, aby si to holky rozdali v pleci a zjistili, která z nich je lepší bojovnice. Hanko, děkujeme. Jsem zvědavej, tak kde má Grznár v oblečení? Opět stejná sestava. A šampionem střední váhy, který zítra bude celý gala večer uzavírat Dynamo. A který bude svůj pás obhajovat, je Tomáš Dynamo Kryžan. To je zhravej na tenhle fight, kámo. Přátelé, jako vždycky uvidíte závěrečné staredowny od všech zápasnických dvojic u zápasu Datla se Žralokem, který jsme teprve včera oznámili, protože Žralok nastupuje na poslední chvíli jako náhrada za Čonyho proti Datlovi, tak to bude jejich úvodní staredown. Datel tehdy na Clash of the Stars 7 vyzval Žraloka, ale tam myslím, že staredown ještě neměl, je to tak, Tomáši? Staredown vyloženě ne, Žralok byl po zápase, byl po nakládačce od Baby Jagy, nebyl ve stavu asi úplně staredowny, nebyl k tomu důvod. Dneska si to kluci udělají poprvé a zároveň naposledy a zítra už se potkají v kleci. Yes, a je čas na váš poslední závěrečný staredown. Hele, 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 hele. Ty kokos, nice, ještě mu dal kopačku rybka, pěkně, pěkně. Hele, hele, hele. Ale cítím se dobře, připravila náročná, už aby to skončilo tohle. Dohraje. Tak to ví všichni, že bude hulit, že jo. Jak jsem si říkal na Biforu, je to jeden z mých posledních takovýchhle soupeřů, pak už chci nějakýho tady fréra. Koho třeba? Já nevím, já se radši nebudu vyjadřovat, protože by se urazila, dělal by reakci na YouTube potom. Dobře, přátelé. Kdo, kámo? Bendu? Aha. Konečně jsem se opálil, takže konečně má dobrou farbu. Černok se opálil, bráško, konečně má dobrou barvu, GG. Čas na váš poslední staredown, borci. OK, dal mu jí, Šulínkovi, dal mu jí, dal mu jí. Samir si tak věří, že tam šloupnul i pantoflema a oficiální váha Samira je 77. Tak co? Co
Co ti je, kámo? Trénoval jsem na to půl roku, teda jdu vyhrát, to je všechno, co k tomu chci říct. Těším se moc, příprava probíhala úplně podle mého plánu. Žádný hrot jsem tady už nechtěl udělat, protože nechci ho zranit a nechci být jako za většího než jsem. Nějaká poslední slova, co bys si vzkázal svému soupeři anebo komukoliv z našich fanoušků, protože ty rád mluvíš, tak tě nechám ještě chvilku mluvit. Per se ze mě p***al, ta plešatá p***ka, takže můj další soupeř, jak víte, tak bude fajné, kterýho střískám na 11. A potom tady mám seznam holek, který bych p***al, a tím je poprvý Čendová, to bych si fakt dal, potom tam je Ráchelka, a třetí bych si chtěl osedlat jako domácího mazlíčka, kterého budou týrat tlustou p***. Sugar denču. Tím jí zdravím, vypadnou držku a se no a až si potom za pár let vzpomenete oh na ten legendární gala večer, tak si vzpomenete jenom na mě, samozřejmě na Snakesa a na Koceána, protože my tři jsme největší legendy. A mě potáhá péro pořádně. Tak co, počkej, hele. Hele, jako na rovinu si myslím, že tohle bude taky zajímavý zápas. Ty vole. Jen se ukaž našim divákům, seš alfa samec, tak nejen tak na dobro. Co bylo třeba nejtěžší, no a jak se těšíš, zítra už vás čeká konečně zápas s Novbym. Připravila šos, skvěle, těším se už na zítra, už nejradši bych se to rozhodl už dneska, ale musím vydržet do zítra. Si myslím, že taková ta noc, předtím než ten druhý den fajtíte nejhorší, kámo, já třeba si myslím, že by se mi spalo strašně špatně, kdybych věděl, že jdu s někým do klece, bráško. Můžu se dočkat, jak říkal Lukáš, rád bych si to udělal s tím dneska, ten zápas a vzkaz vlastně pro mýho soupeře, pro Standu Lukáše, bude to mít jednoduchý, protože v prvním kole dostane TKO a to je asi tak všechno, no. Ty dobře, vole. Přátelé, Tomáši Dané, váš poslední závěrečný stardown. Stejně je ostrej ten bajer, kámo, že do toho jde vůbec. Frajer, kámo, frajer. Chci ocenit Tomáše, že splnil váhový limit a doufám, že předvedeme spolu nejlepší zápas večera. Přátelé, ty krásko. Těším se na ten zápas a jsem rád, že to proběhlo všechno úplně s respektem a doufám, že si mladý užije Ostravu zítra. A váš poslední stardown. Ty kokos, počkej. Poslední napálil můj, nebo ne? Skoro. Skoro. Dědo má nervy. Ty kokos. Ty vole, nerváci, kámo. Tak jo, tak ještě ne. Dědek se rozbíhá, ty vole. Teraplák, kámo, čum, tyhle, tam fajtí se se kurťákama, týpek, vole. Ty jsi ještě rozdováděnej z fandění, když Chorvatsko hrálo nedávno s Albánií, viď? Boty, kámo, po jim chtěl hodit. To jsme remizovali s Albánskom, to je mi to lúto, ale co teraz? Teraz jsme se soustředili na ten zápas s tým Chorvatskom, že zabijeme zajtra. Damir Chorvat, zítřejší jedna z hvězd. Jo, už jsem myslel, že mi přiletí s... Jak by si rád zítra Damira ukončil? Podobně jako Huha naposled. Jo, to by bylo nejlepší, kdyby ho uškrtím. Byla by to co? To se asi stane. Fantázia, oh yeah. Já myslím, že já uškrtím ho, kámo, stopro. Závěrečný stardown. Ty kokos, tak pojď. Jak jde s tou hlavou, kámo? Jak se lekám. Ty vole. Cítím se skvěle, příprava šla dobře, až na to, že jsem byl zraněný, takže do toho přišly nějaký problémy, ale těším se strašně moc, až to zítra ukončím, ať je klid. A jak by si rád svýho soupeře ukončil? Jsem zvědavej, kámo. Ale co nejdřív, abych mohl jít na pivko. Co ten fajne, co ti je fajne, brácho? Přátelé, co je, kámo? Tady až veselý, tady až radši už. Jdi ze stage, dáme si ještě rozhovor s Fajnem. Proč dneska po něm tak strašně skáče, ale včera, když seděli u stolu, tak nic. První clash, na který se fakt vyloženě těším, jakože já miluju clash a zápasy a všechno, to kolem, ta atmosféra a je to hlavně kvůli vám, kvůli lidem. Samozřejmě těším se, já se fakt těším, protože teď do té přípravy jsem dal fakt maximum, tyhle. A odpustil jsem se i to pivko, na který se těším už ty degeši a jsem zvědavý, jak zítra přijdeš tvoje na... do zápasu. A pak to pivko si moc rád dám, blbečku, blbe. Jo, ještě něco, že, nebo koluje tady, pár lidí mi to řeklo, že máš v plánu to odklepat hnedka. Tak jestli tohle uděláš, tak jsi největší m***š
na světě, aby to nebylo jak v té Anglii, ty koště. To samé, yes. Jak jsi nechtěl o ten honorář. Proč se s tomu nevyjádřil, že nechceš svou honorář? Proč to nehrotili včera, brácho? Včera jsme tady seděli, 1500 nás tady bylo na kiku, seděli jsme tady, takhle jsme na to koukali a nic se nedělo, bráško. Seděli proti sobě, vole, metr. Nic se nedělo. Dneska, vole, čum na to, co tady hrotějí, vole. Já budu přicházet, že jste o peníze, když do toho hrvu peníze. Ale jak přicházet o peníze, teď můžeš vyhrát dvojnásobek, ty vole. Ale je to MMA, víš co, můžu o to přijít, můžu to získat. Brikule, brikule, prosím, brikule. Pojď, brácho, brikulky. Bom, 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 yes. Snakes už je vráží, vole. Zítra další zápas po půlroční pauze od Simonose. Zítra popová hvězda Martin Kocián tě čeká v kleci. Že já říkám, že Kleško je moje od začátku. Teď mám tady takovýho, dá se říct, rivala, jako má Jin Waranga, tak já mám tady tohle, tuhle tele. Každopádně nepodceňuju soupeře a dážu to, co je ve mně prostě. A váš poslední závěrečný stardown. Dostane hrozný bomby taxikár, kámo. Jako sorry, vole. Nemám tě rád, ale ještě víc nemám rád Rybku a za to, co předvedl na té poslední tiskovce. Tě taky zbiju, ty ančovičko. Ančovičko. Papa Jaga, Mikuláše. Co tam zapad, kámo, co se stalo? Aktuální váha Vaška je 96 kg, což samozřejmě značí to, že se do váhového limitu nevešel. Tak ale co tam má, kámo, na tom zadku? Oba soupeři se dohodli, že to vlastně problém není a zápas i tak bude, přátelé. Pěkná forma. No a vlastně i úvodní stardown. Ty kokos, co dělaj borci? Co dělaj borci? Oni nemůžou otrhnout, čum na to, kámo. Oni nemůžou otrhnout, čum. Ty vole, kámo, 4 sekundy dělací, brácho, ty vole. What do you have? Ten frajer vzal. Ty jsi žral oku voca s tou Kérkou. A zápas s Datlem, 2 dny do gala večera, to je za. Ježiši Maria, ještě má Kérku, ty vole. Výborný výkon, teď jsem si půjčil tvoji hlášku. No a co tenhle váš stardown? Já myslel, že to mezi váma není až tak horký. Já mám rád takový ty pokudní stardown, když stoupneme takhle proti sobě, ale já mám za to, že mi tam Mária nějak takhle mě zatlačil, já si rozhodně líbit nenechám. Jo, okay. Jako v tajku, jenom to už jsou ty emoce, jak jsme vypjatý, takže a hlavně není v tom nic zlýho, bože. Já jsem před chvilkou stával, takže jsem ještě taky takový debilní, dneska jsem ještě nic nejet a teďka se jdu pořádně nažrat a jsem na zítra silnej, připravený, odpočatej, vyspal jsem se prostě přes ten den, což bude potřeba, no a zítra uvidíme. Jakože zadejchaný jsou hodně, ale tak ono, víš co, tohle bylo něco jiného, když do sebe vletíte a odtahujou těch 4 sekuritáci, tak u toho úplně nepřemýšlíš nad tím, jak dejcháš, takže je logický, že se zadejcháš a věř mi, kámo, že by se zadejchal ještě víc. A proč jsem to vzal? Protože ty víš, že vůči organizaci jsem loajální a i kdyby na chleba nebylo, i kdybych tam měl chcípnout, i kdyby tuto, i kdyby tamto, já nedopustím, aby byli diváci ochuzený o zápas. Frajer. Takhle byla prázdná. Dvojitý véčet. Protože oni to pay-per-view nekupují proto, aby viděli prázdnou klec, ale protože chtí vidět pořádný bomby. Co ten váš stardown, prosím tě, to jsem vůbec nečekal. Hele, v tom není vyložení nic jako zlýho, jenom prostě, jak jsme k sobě přišli, tak prostě tam už trošku vře krev. Protože oba víme, že to asi zítra nebude lehký ani pro něj, ani pro mě. Jo, no. Takže já jsem oba trošku jako v nervech, zároveň natěšený, ale já chci ještě jako v první řadě Žralokovi poděkovat, že mi zachránil vlastně zápas, i když jsme vlastně měli jiné varianty, ale já si myslím, že tohle je taková adekvátní varianta, aby to bylo atraktivní pro diváky a aby to byla provokace. Čau, Krosi. Z začátku jsem si říkal, že to je fakt na hovno, jestli si fakt nemám vzít jakoby toho Pabla a takhle, ale pak jsem si řekl, tyhle, že bych byl prostě a vzal jsem prostě výzvu, takže ty vole, jakože vzít Žraloka je masakr. To je dobrý fight, chat, toto. Pojďte si dát váš závěr. Ale stane sa zase klasika. Zajtra proste prídem, bijem Filipa, zoberiem peniaze
a jdem. Let's go! Vy, dámy a pánové, ještě dneska máte poslední šanci koupit pay-per-view ve zvýhodněné ceně a 50% výdělku z pay-per-view jde mýmu editorovi, který tady pro vás stříhá vždycky jen best of ze všech klešů, dámy a pánové. Takže odkaz na pay-per-view máte v popisu videa, anebo vám ho vždycky dávám do chatu na Kiku. Takže let's go, dámy a pánové.